Zdravou mouchu domácí nesvědí a neškrábe nic. Na takové nuance přecitlivělých lidských reakcí nemá čas a ani chuť. Létá si a dělá jen, co musí a co uzná za vhodné. Má na to 21 dní, potom umírá, odchází do věčnosti, zmizí, zgebne, vypne se, odbzučí do Černého moře a mezitím stihne naklást kolem 2000 vajíček. Není divu, že much je obecně 100krát víc než lidstva. Co z toho plyne, netuším, ale mouchy by taková představa nejspíš potěšila. Je to tak. Chtěla jsem napsat knihu jednoduchou jako písničku. Nevybzučet všechno, nevyslovit. Vím, že v ní najdete mouchy. Vychytejte je. Šťastné konce neexistují. Jen se k nim na nejvýš blížíme jazykem lehkým jako chuchvalec prachu, lehounkým a něžným jako muší srdce Elis. Když se rozprší, zapnou řidiči Flixbusů stěrače útěchy a vzpomenou si možná na dávné cirkusové představení a údiv, který v nich vyvolala levitace muší ženy.